Po výjmutí zásobníku tímto tlačítkem a kontrole nábojové komory, zdali zbraň není nabitá, provedeme rozborku tak, že lučík odklopíme směrem dopředu, takto, tahem směrem dolů a do strany jej vyklopíme. Takto. Nyní můžeme závěr stáhnout zcela dozadu a tímto pohybem jej nadzvednout. Pustíme jej dopředu a odejmeme. Nyní můžeme hlaveň vyndat ze závěru. Toto je kompletní rozborka. Opětovná sborka, pružinu nasadíme na vodítko, na rámu. Hlaveň vložíme touto ploškou směrem dolů a zcela ji vysuneme dopředu. Nyní nastavíme pružinu do závěru a natáhneme závěr na rám. Zcela dozadu, zaklopíme ji směrem dolů a spustíme dopředu. Nyní lučík vrátíme do pozice a zaklapneme směrem dozadu. Pistole je složena, připravena.